tak právě uvidíte, pokud se mozku negativní energie vnucený střed zpomalá produkce a rozpoce v tvému návěnosti. Zdar, tady Staroida, máme pondělí ráno a na cestě do práce nahrávám svoje ranní video. Jak jsem slíbil na své facebookové stránce, tak tohle video bude zase tak trošku o politice, protože o Kajínkovi. To sice není politik, ale jeden z takových důležitých politiků se teďka do něj nějak jako neobouvá, ale zajímá se o něj. To, že dostane milost, už je od Zemana už je docela známý. Ale já se k tomu dostávám až teď, jo. Zároveň využívám toho, že pár informací se tak jako s odstupem teďka vyplavuje, takže se to dá komentovat trošku ze širšího kontextu. Než se k tomu dostanu, tak bych jenom krátce rád poděkoval Stigurovi, že mě hypnul na svém streamu. Přehodil mě pár odběratelů, tak doufám, že vás všichni nesklamu. Za odměnu tě pochválím v tomhle videu, co se týče Kajínka, takže to máš za to. Protože to, o čem mluví i Stigur ve svém videu, Pavel Novák, a to, co si myslím já, je to, že prostě Kajínek si zaslouží být v tom vězení, jo? Že je prostě spravedlivě odsouzený. Ať si o tom případu může myslet cokoliv, jakoby z nějakého lidského hlediska, tak důležitý fakt je ten, že byl Kajínek prostě odsouzený v soudním procesu. Jo, ať si o justici už zase může myslet, co chcem, bylo to prostě v 90. letech, nebo kdy přesně to bylo. Ale byl odsouzený relativně spravedlivě. Samotný ten soudce sice zmínil, jo, že tam jsou nějaké pochybnosti, ale zároveň říkal, že v takových případech jsou vždycky pochybnosti, tam se to prostě 100% nedá jakoby vždycky říct. A proto i ten rozsudek, který vlastně odsoudil toho Kajínka, tak má 130 stran písemných. Jo, respekt Stigurovi, že si ho celý přečet, jak zmínil. Jo. A tomu potvrdilo i ten jeho dojem, že ten Kajínek prostě vinej je. Jo. Takže ten rozsudek měl 130 stran, takhle důkladně byl odůvodněný, aby to rozhodnutí bylo dobře podložený. A nejenom to, tenhle rozsudek se dále jakoby, potvrzoval dalšíma soudama, jo, protože se to odvolávalo dál a dál, dostalo se to až k ústavnímu soudu a všechny soudy ten rozsudek potvrdili. Stejně tak se s tím zabýval i tehdejší ministr spravedlnosti Rychetský, který to taky trochu komentuje. A taky jakoby nedospěl k tomu, že by tam byla chyba. Prostě se to takhle potvrzený případ snad ani neexistuje. Jo, ale už tím se tam to trochu dostalo do toho té kontroverze a toho nějakého příběhu zatím. A tím se mohla začít rodit ta legenda Kajínka, pak samozřejmě ten jeho útěk, který už já i taky docela pamatuju. Jo. Tak to prostě z něj udělalo takovýhleho nějakého Robina Hooda. A teďka lidi mu strašně fanděj, ale přitom tyjo, většina z nich ani vůbec neví, o co v tom případu jakoby jde. A ten samotný Kajínek, dobře, byl odsouzený za dvojnásobnou vraždu, ale předtím taky byl prostě, měl i další nějaký delikty, prostě to není vůbec žádný svatoušek a my ho teďka budeme jakoby uctívat. Tak to se mi prostě nelíbí, no. A Zeman ten krok, co dělá, tak to je taky zajímavý, on ten krok dělá, prostě z takový jakoby vypočítavosti, zvyšuje si prostě popularitu, jo. Za prvý, když nastupoval do úřadu, tak říkal, že nebude dávat milosti jenom těm, kdo jsou nějak jako smrtelně nemocný a i ten jako jejich nějaký zločin není zas tak drsný, jo. Takže takový těch milostí pár dal. A teď najednou dává milost Kajínkovi, ten, který není nemocný. Kdyby to třeba řekli, jo, hele, on má jako smrtelnou nemoc, kdyby to třeba vymysleli si, nebo to tak fakt bylo, tak nikdo asi neřekne ani popel, jo, nebo bude mít prostě mnohem víc trumfů v ruce. Ale ne, nic tady takovýho není, prostě jdu propustit Kajínka, protože se moje žena s ním sešla a jako asi v pohodě, jo. Ani si nenechám nic potvrdit od vězeňských psychologů, jestli ten člověk je jakoby připravený na to jít do reálného života a tak. Prostě ho takhle propustí. Jo. Zároveň ho propustí s argumentem, že tam jsou právě nejasnosti v tom případu. Prostě znedůvěryhodní tím Zeman ten náš soudní systém. Kdyby řekl prostě jo, spáchal to, ale bylo to prostě divoký 90. let a vyřizovali se nějaký gengy mezi sebou, jo, což jsou takový, jakoby, ty, ať se klidně pozabíjí, dá se třeba říct, jo, protože prostě to jsou taky takový prostě zločinci, no, dobře. Jo. Už si
už tam strávil dlouho v tom vězení, je třeba nějaký něco hodný, je to prostě, ta milost má být nějaký akt milosrdenství a ne prostě boj proti justici. Ale ne, on to takhle dokumentuje zema. Takže znedůvěrohodní tím tu justici, popírá ten svůj slib, co dal při nástupu do prezidentského úřadu o tom, jak bude dát amnestie, ale dělá to, a zároveň se dá dost jednoduše dovodit, že to fakt dělá pro tu popularitu, protože Kajínek prostě je oblíbený v Čechách a právě i podobné voličské skupiny jako volej Zemana, což jsou většinou nějaký nižší vzdělání, že jo, z menších měst, vesnic a tak, starší a tak, ty mu fanděj, takže on si prostě tímhle zvedá popularitu. Zároveň další výklad je, že odvádí pozornost od těch dalších věcí, co se teďka dějou, jakoby ta vládní krize, kdy on prostě podporuje Babiše, nechce ho odvolat a tak, jo, že tím odvádí pozornost, takže to jsou všechno taky zase vypočítavý ty zemanovský kroky, jo, na který už jsem já jednou nadával, jo, že prostě to je úplně fakt hardcore tohleto. A zajímavý bombonek ještě teda k Zemanovi Kajínkovi je to, že on tu milost podmínil tím, ale kostky. On tu milost podmínil tím, že Kajínek bude mít 7letou podmínku. Vlastně milost s podmínkou, to je docela asi originál, tyjo. No, si to spravím. No, dobrý. Milost s podmínkou, 7letou, takže když cokoliv on udělá za těch 7 let, tak prostě jde zpátky na doživotí do vězení, jo. Tohle za prvý je originální věc, ale za druhý to vlastně je tak, že ani Zeman sám přímo tomu nevěří, ty svý milosti a tomu, co říká, že jakoby je nevinnej. Jo, že to radši si takhle pojistí, protože vlastně ta amnestie je den na zodpovědnost toho prezidenta, protože nikdo jiný to nepotvrzuje. Jo, jenom minister spravedlnosti to vlastně podepíše, provede, ale nemůže mu to nikdo rozporovat tomu Zemanovi. Jo, takže to jde na jeho triko, takže on si tam radši dá ještě tuhle podmínku, aby jako ukázal asi, že to nějak jako pokryje, co to je za prostě guláš, jako to je fakt nesmysl. Střih. Druhá věc, kterou chci probrat, zase se týká Zemana. Jo, to víte, já jsem zase čet ten levičácký liberální blátek Respekt teďka aktuální, takže jsem si načerpal nějaký podklady k tomu, co už jsem si zjišťoval před víkendem. To se týká té Zemanovy cesty po Libereckém kraji teďka, jak byl, a těch protestů, které proti němu byly. Tak tam jsou zajímavý dva momenty pro mě. Za prvý, že na těch debatách s těma občanama, i třeba v Liberci se zastupitelama, že ty debaty byly nebývalé kritický vůči Zemanovi, jo. Vždycky tam jsou nějaký červený karty a trenky a pištělky a nevím co, jo, a házející důchodci vajíčka a tak. Ale teď vyloženě na každý té diskuzi tam někdo do něj šel, toho Zemana, sice jakoby s menší či větší kadencí, ale bylo to tam, jo. Nejlíp to dopadlo asi v Liberci, kde jakoby i přímo ty zastupitelé, u lidi, co jsou zvyklí mluvit, tak do něj jakoby šli, že jo, farské a tak. Takže to je super, takže i tak ta kritika tam je, ale on ji musí vidět na každém tom shromáždění. Jo, i když on si o tom myslí, co chce, to pak hnedka zmíním taky, jakoby ten postoj Zemana a jeho příznivců. Takže jakoby, že ta kritika je tam taková větší a pokud to takhle vydrží dlouhodobě, pokud jakoby bude furt dělat tyhle ty svoje vypočítavý jakoby kroky a tyhle ne, přešla by to jsou v mých našich očích, aby fakt ten Zeman už znova prezident nebyl, jo, bych si moc přál. A druhá věc je, že teď ty kandidáti, co jsou proti tomu Zemanovi tyhle, tak já tím moc nevěřím, to je prdeli. Jo, Horáček, ten mě ze začátku bavil a mě se líbí jako člověk a jak jakoby v jakých termínech mluví, ale je to prostě takový jako chlapeček, panáček, no nemá, prostě není to takový jako vložně bojovník. No a druhý Drahoš, ten zase je populární, Drahoš je populární jakoby v takových intelektuálních kruzích, ale teď jsem s ním viděl rozhovor a to je takový gumák jako ty vole, ten taky jako není zase tak jako lidovej, ten tolik těch hlasů nepozbírá, nebo uvidíme, jak se dál budou profilovat. No ale je tady někdo další silnej? No není, tyjo. Takže do druhého kola se dostane prostě Zeman se silnou pozicí. A pak nějaký takovýhle, jakoby jeden z těchto dvou, za kterého se budou muset postavit všichni ostatní. A bude to s takovým sebezapřením, takže lidi nebudou volit a bude to prdě. A zpátky se vrátím teda k tomu, k té spanilý jízdě Zemana po Libereckém kraji. Ten druhý moment, který tam je zajímavý, je právě reakce Zemana a těch jeho příznivců na tyhle ty protesty, jo. Příklad v Liberci, jak protestovali ty lidi pod oknama toho Intercontinental hotelu a ovčáček jim mával a tak, tak oni tam měli prostě ty své hesla, něco provolávali, nejsme Agrofert a Babiše do koše a tyhle ty věci. A pak se tam potácel nějaký požralej týpek, který tam vyřvával dětku vylez, jestli můžeš chodit nebo něco takového, bez tak nemůžeš chodit. No.
A ku podivu jediný, co Zeman jakoby vypíchnul z této demonstrace proti němu, je právě hlas tohohle ožrali, který ho tam všichni chtěli ještě jakoby utišit, že jim prostě to narušuje. Tak on řekl, no ty demonstranti mě nazývají prostě starým dětkem a proto já si myslím o nich, že to je prostě nějaká patologická spodina. Jo, takže on prostě hodí takhle do koše tisíce lidí, dva, tisíc nebo kolik bylo, jo, kvůli já, jo, že to takhle překroutí zase, jo, zase, to se dobře hodí k tomu videu, co jsem točil víkendu, tu seanci na mediální manipulace. Tak tohle, zase, tohle je to manipulace, ta ústní, to čarování slovama, co dělá ten Zeman, umí to moc dobře bohužel. Že prostě to takhle překroutí a udělá si z toho takový, že oni mě nazývají dětkem, tak ať si trhnou, nemají žádný racionální argumenty a přitom takhle nikdo jako přímo takhle neargumentuje někdo, argumentuje se mnohem líp, že jo, samozřejmě. Tak to je Zemanova reakce na tohle. No, ještě jedna. Ve spojení i s reakcí těch jeho podporovatelů. Nevím někde v kterém městě, kterým to zrovna bylo, tak se ho šla zeptat nějaká holka, nějaká studentka, asi mladá holka. A ptala se ho, proč teda neodvolá toho Babiše podle ústavy a četla si to jako z mobilu, měla nějaký poznámky, že? A on jí zareaguje tak, že normální lidi pokládají dotazy z patra a ne z mobilu, jo. Takže on jí takhle vyfakuje mladou holku, nervózní, prostě vytrémovanou před davem, nikdy si to neskoušela. Tak on jí takhle vyfakuje, prostě řekne, že vlastně není normální, jo. Hele, ať se to klidně dělá, stejně níž už v mých očích neklesne. Ale bude dobrý, když si tohle uvědomí třeba další mladí lidi a studenti, jako co se Zeman o nich myslí. Hele, nejste tak jakoby vytříbený, já už jsem důchodce před hrobem, tak už jsem takhle vymluvený, já jsem rétor, tak umím mluvit z patra, což je zase k Zemanovi chvále, on má vlastně dobrý vlastnosti. Jo, ale vy jste prostě jakovýhle Pavel, který neumí mluvit z patra, tak si trhněte nohou. Jo. To by mohl takhle vyfakovat tři čtvrtě youtuberů, který musí jenom stříhat, protože nedokážou natočit souvislej proslov. Jo, takže takhle by mohl prostě jít i do youtuberů a tak, jo. Takže ten jí takhle jakoby setřel. A stejně tak, když takhle tam promlouvala, tak zase podle svědků, přímo v tom davu těch diváků, tak tam nějaký týpek říkal, ta má hlavě na stranu. Jo, takže ještě zase nějaký důchodce prostě přistydlej. Tam prostě nadává nějaký mladý holce, on sám prostě už jakoby prd změní, prostě už nechce nic změnit, už mu to je jedno vlastně. Tak takhle tam bude do toho rejt, jo. Nebo tam zase byl, to se stalo v Doxech právě u nás, kde Zeman totiž někdy prohlásil, že normální lidi v 7 ráno ještě spějí, nebo tak. Jo, to byl ten argument, protože teď zrovna jedu vedle místa, kde jsem to točil, přesně tohle video o ústavním zloduchovi Zemanovi. On říkal, že když mu Sobotka dával echo, že neveze tu demisi, že to bylo v 7 ráno a to normální lidi ještě spějí, jo. Takže takovýhle podmotem se to snažil setřít. No a ten týpek v Doxech, tak tam právě jakoby do toho šel a ptal se ho, jestli ví, kolik jako lidí, třeba z těch jeho spolupracovníků, kolik jakoby v 7 ráno už jako pracuje, že jo. A Zeman to odpovídal nějak, že jako nepochopil vtip a taky to nějak jakoby utřel. A ten chlapek se to nenechal bejt a ještě se tam ptal jakoby toho davu, kdo jako v 7 ráno už, kdo v 7 ráno už, no policajt, měřej, co by bylo. Ještě se před mnou jede auto a zpomalilo mě. Já benzín obcházím. Tak to je taková malá osuvka. No, ty vado, dobře mě zasekli. Takže to asi budu muset střih. Ten týpek, která ještě do toho šel, ptal se těch dalších lidí, jestli oni v 7 ráno vstávají. A zvedali se ruce těch, co drželi v druhé ruce červenou kartu a rudý trenky, jo, takže tak. Jo, ale pak na tohohle dotazovatele naběh zase nějaký důchodce. To už tam přímo bylo napsané, že to byl nějaký jakoby důchodce. A začal do něj nadávat, jako kdo tě platí, ty hajzle, a prostě úplně do něj šel takhle drsně, že jo. Jo, takže i Zeman, i ty jeho příznivci jsou už takhle útoční a jakoby agresivní vůči těm odporovatelům. Jo. A přitom ty druhý, ty jakoby, dá se říct, spokojně demonstrujou. A ještě jsem neslyšel skoro nikoho. Teďka možná kromě mě, ale dobře, kdo by nadával jako na ty podporovatele, nebo oni říkali něco hnusného, naopak jsou všichni opatrní, protože vědí, že nemůžou tyhle ty lidi hodit prostě jako do koše. Jo, i když si podporou Zemana, tak jako jejich názor se má respektovat. Jo, takže není takový jako odpor proti těm podporovatelům a voličům Zemana. Jo, spíš je ten odpor na úrovni těch jakoby zase těch liberálních médií a těch jakoby ty prastý kavárny. Ale to je takový intelektuální odpor, není to takovýhle prostě sprostej, že?
No ale ne, sám Zeman je takovýhle sprosták a i ty jeho podporovatelé prostě jsou takhle hnusný a odporný, že jo? To je něco jako odpůrci prostě proti migrantům a tyhle ty náckové, který prostě tady žádný migrant nikdy neudělal žádný problém, jo. Ale prostě mnohem agresivnější jsou tyhle ty, který prostě malujou po výlohách a vyhrožují lidem, že je prostě zabijou a zmlátí a tak. Jo, takže kdo je nakonec ten horší? Stejně toho Zemana budou volit, no. Tak jako co? Už to asi nechám. Už jsem to video docela dost natáhl, to už možná stačí. Takže to, pokud se vám video líbilo, pokud se mnou souhlasíte, tak určitě hoďte like, můžeme mi komentovat. Pokud se mnou nesouhlasíte a podporujete Zemana tak, tak určitě pojďme o tom diskutovat, jo. Já se týhle diskuzi nebráním. Takže v pohodě. Stejně tak mě můžete si najít na Twitteru a na Facebooku. Twitter už mám docela dlouho, jako staroida samozřejmě. Teď jsem si zakládal facebookovou stránku, abych jako si mohl vytvářet nějakou fanouškovskou základnu. Takže tam se taky můžete ke mně přidat. Videa tam sdílím, ale k tomu přiházuju třeba nějaké informace navíc, jo, takže aby to mělo nějakou hodnotu, že tam jste. No. Tak to by bylo všechno. Odpoledne, až pojedu zpátky, tak možná taky natočím video, mám nápad na něco takového úplně jiného, tak uvidíme, jestli na to bude nalada, jestli nebude úplně vyřízený. Dár.